Ladies and gentlemen, pokud si myslíte, že jste malicherný byrokratický hnilopich, který si nějakým způsobem vyžívá v předpisech, protože z toho má jakousi zvrhlou radost, tak jste tady dozajista správně. A já vám na úvod řeknu, já se nikdy nějak zvlášť nevyžíval jablíčkách. Teda samozřejmě nic proti ním nemám, ale je taky nutný dodat, že na ně nemám, jestli víte, kam mířím touto slovní hříčkou. Já se rovnou přiznám k tomu, že mi Apple produkty někdy nějak zvlášť imponovaly a když to vezmu kolem a kolem, tak já bych asi nevrážil 20 000 do nového telefonu. No když si vezmete, že 20 000 to jsou de facto dvě nové PlayStation 4, tak... No tak jako, ale když to někdo chce koupit, ať si to klidně koupí, jak moje prachy to nejsou. Já přímě řečeno, můj telefon je několik let starý, který si už dávno neprodává, Sony Ericsson s výsovnou klávesnicí, ani nevím, co je to za model, protože jsem to zapomněl, ale tak když jste někdo nový iPhone, tak ať si to klidně pořídí, jako co kurva? Co kurva? Nic kurva. Co kurva? Ale tohle bylo jen tak na okraji. Já bych teďka chtěl směřovat prakticky k tomu, k čemu směřovat chci. A to je k otázce, kterou teďka de facto řeší celý svět. iPhone 6 Plus se ohýbá. Olala, co si o tom myslet? No, je docela interesantní, že, a to nejspíš už víte sami, protože určitě jste na spoustě sociálních sítí, že krátce poté, co byl iPhone 6, co se dostal do prodeje, tak se objevilo docela dost zpráv, že někteří zákazníci referují o tom, že se jim iPhone 6 Plus ohnul v kapse. Což samozřejmě může být trošku problém, nicméně jsou tady i hlasy, který tvrdí, že tady ta kampaně je strašně hypnutá a že ve skutečnosti je ten pár vzácných případů. No, já myslím, že za zmínku stojí určitě příspěvek youtubera Unbox Therapy, který natočil Band Test, test ohýbání Galaxy Note 3, což je samozřejmě konkurence iPhoneu a iPhoneu 6. No a na těch videích je poměrně dobře vidět, že iPhone 6 Plus jde ohnout poměrně snadno. Zatímco Galaxy Note 3, ta se sice dá ohnout taky, ale ona se potom vrátí de facto zpátky do té původní polohy. Já nemám po ruce iPhone 6 Plus, abych toto tvrzení mohl ověřit. Protože za A u nás se ještě neprodává a za B nemám zbytečných 20 000 nebo kolik ta věc stojí. Ale ono je docela nutný říct, že tyhle ty zprávy o ohýbání iPhoneu v kapse jsou tak rozsáhlý, že se dá pochybovat o tom, že je to hoax, neboli falešná zpráva. No, já bych se tady všem taky pozastavil nad tím, že někdy jsou lidi kreténi a myslí si, že telefon vydrží všechno. Jako jasně, jsou tady, nevím, jak byl třeba telefon Sony Xperia, který byl stavěný proti nárazům a ještě byl vodě odolný, dokonce vodotěsný. Když tam nutno dodat, že co se týká crash testu, tak je nutný říct, že to přece jenom je smartphone, který je docela háklivý na ty nárazy, ale přece jenom vydrží víc než konkurence. Na ty samozřejmě smartfony jsou docela dost křehký a docela, zejména když jsou ultra tenký, tak jsou docela dost náchylný k tomu, aby se deformovali. Samozřejmě, pokud jsou lidi blbí a nosí to zadní kapsa a ještě si na to sednou, no tak to je jasný, že si ten telefon zdeformuje nebo roztříská nebo dokonce rozpůlí. Tak jako já si myslím, že kdybych si sedl na svůj telefon, který má skoro stejný aspekt jako stará Nokia, tak bych řekl, že si zlomím kostrč nebo něco takového, ale to je trošku takový komentář mimo. On je ale hlavní průser v tom, že iPhone 6 Plus se má ohýbat, i když ho máte normálně v přední kapse při běžném nošení. A každý člověk se takhle prochází, normálně standardní chůze a samozřejmě nohou do toho telefonu naráží a takhle se ten telefon postupně opotřebovává a ohýbá. Rozhodně podle toho, co ukazoval Unbox Therapy, tak to slabý místo je kus od bučních tlačítek a je rozhodně blbej nápad to snažit ohnout zpátky, protože tím si de facto dostřískáte obrazovku. Nebo display, chcete-li. Samozřejmě teď se nabízí otázka, co s tím bude dál. Vlastně tady jsou dvě možnosti, co se teďka bude dít. No buď se ukáže, že tady tyhle ty případy jsou fucking hypnutý tou lidskou škodolibostí a už se na to zapomene po nějaké době. A nebo se ty případy budou množit a Apple to bude muset nějak řešit. No samozřejmě, pokud se ukáže, že ta první možnost je pravdivá, tak to vyplyne a vyzmizíkuje se. Ovšem pokud se ukáže, že skutečně iPhone 6 Plus je náchylný takhle k poškození, tak to bude samozřejmě obrovský průser, protože by to znamenalo, že Apple vypustil vadný produkt, který se docela dost těžko narazuje. Samozřejmě, když se vám takhle ohne telefon, tak to je zcela jednoznačně důvod k reklamaci.
A pokud by to fakt vedlo k rozsáhlým reklamacím, tak to rozhodně Apple finančně poškodí. Samozřejmě nabízí se otázka, do jaké míry je to finančně poškodí, protože přece jenom zisky Apple jsou díky tomu, že ty telefony no, nejsou úplně nejlacnější, to všichni víme, tak je nabízí se otázka, jaký státy Apple může utrpět, ale jako samozřejmě jistý státy to budou, pokud se fakt ukáže, že všechny iPhone 6 Plus mají tendenci se ohýbat. Ona celá průserovost tady tohle případu ještě navíc dána tím, že Apple vždycky tak nějak platil za firmu, která vydává kvalitní výrobky. Ty jsou možná pro spoustu z nás cenově nedostupný, ale jsou kvalitní a mají poměrně vysokou estetickou hodnotu. No, a teď, badabim, badabum, v čem to lítáme? No, tady ještě taky stojí za zmínku, že to není úplně první fail od Apple, vzpomínáme všichni na Apple mapy, které byly samozřejmě strašný fail, a který jsme si všichni oprávněně dělali srandu, ale chybka v navigačním systému, potažmo mapách, to je taková drobnůstka. Oproti tomu, kdyby se fakt ukázalo, že celá šestá generace iPhoneu má náchylnost k sebepoškozování během standardního používání. No tak uvidíme, jak to dopadne, no tak v úvahu připadají obě ty možnosti, které jsem teďka nastínil, ale já bych spíš tušil, že to tak nějak vyzní dostracena. Samozřejmě teda pokud by se fakt ukázalo, že je to komplexní problém, který má celá šestá generace, tak to by byl hodně velký průser. Ale jako mě osobně, pokud bych se měl vyjádřit prostě, mě osobně je potom hovno, protože já, jak jsem říkal, Apple nikdy nějak dlouho neprožívám a pokud se ze mě záhadně nestane miliardář, tak asi nikdy prožívat nebudu. A někdy si říkám, že i jako miliardář bych Apple nikdy neprožíval, ale tak to je taky jiný příběh. Takže já myslím, že tady můj slovní průjem končí a děkuju za pozornost. Pánvičky s vámi.